Tak musíme zkousnout hořkou pilulku, zasloužená prohra 5-0. Myslím si, první poločas, když to vemu postupně, brzký gól, to je jedna věc, dostaneme vlastně Spartu do psychické pohody. Všechny tři góly první poločas pramenily po našem chování, po ztrátě míče vlastně špatným, kdy vlastně ty balony jsou ještě dost daleko od branky při té ztrátě, ale naše organizace v tu chvíli vlastně vůbec není dobrá, ať už to bylo vlastně ve středu pole, nebo to potom bylo před 16, při tom druhém góle, kde jsme srovnaný vlastně v jedné lajně a není schopný vlastně nikdo vystoupit na toho hráče, který střílí. To znamená, ten první poločas vázla ta organizace po ztrátě a vázla samozřejmě i hra směrem nahoru, hlavně prvních 30 minut vlastně jsme všechny balony dávali Milanovi Hečovi, který to jenom kopal nahoru a spolehali jsme na to, jestli získáme, nezískáme odražený balón. Pak vlastně, když to bylo 2-0, tak jsme začali trošku hrát, ale v podstatě rozdíl mezi náma a Spartou je i efektivita vlastně v tom zakončení a vůbec si tu šanci vypracovat takovou, aby byla 100%. Takže do druhého poločasu jsme šli s tím, aby jsme zastavili ten brankostroj a snad se nám podařilo dát nějaká branka, vlastně, aby jsme pro tohle to udělali maximum. Nicméně vlastně zase jste viděli, že to vydržíme nějakých, já nevím, 25 minut a pak Spartě nahrajeme vlastně na dva góly sami, kdy uděláme hrubý chyby vlastně v rozehrávce a takováhle silná Sparta a rozjetá Sparta vlastně takovýhle chyby trestá, takže bohužel to vyrostlo až do té výše 5-0 a svoje nabídnuté šance, byť jsme tam nějaký měli, tak prostě nedokážem potom využít a proto je z toho vlastně takovýhle výsledek a samozřejmě to mrzí, ale je potřeba se z toho rychle uklepat. Bylo vidět, že v té organizaci nám chyběli prostě některý klíčoví hráči a s takovým soupeřem, jako je Sparta, je to potom citelně znát. Nechci se na to vymlouvat, ale prostě je to realita, že ty hráči chyběli a hlavně prostě v těch důležitých věcech, co se týká ty organizace hry, ať už to je v útočné nebo v obrané fázi, dostali naopak příležitost další hráči a my aspoň vidíme, jak vlastně se s tím vypořádali a jak jsou na tom, takže je potřeba rychle na tenhle ten zápas zapomenout, naopak jakoby vypíchnout si z toho ty důležitý momenty, tak jak jsem říkal, hlavně to chování po ztrátě a jakoby připravit se na další zápas, no, protože tady v tomhletom zápase nemůžu vypíchnout moc pozitivních věcí. Protože jsem musel, měli jsme prostě, začalo to Milanem Petrželou, Markem Havlíkem včera, Standa Hofmann onemocnil dneska ještě, to znamená, že ještě dneska vlastně jsme dělali změnu. Nějaká sestava byla ve středu a nějaká sestava se z toho udělala vlastně dneska, takže bylo to velmi složitý a bylo to na poslední chvíli a právě tam nebyla ani jako prostor pro nějakou souhru, součinnost nebo nějaký další takovýhle věci, takže pro nás to bylo jakoby složitější tohleto. A jak říkám, Hofmann nemohl hrát, byl na lavici, ale nemohl hrát prostě. Byl chtěl jít na lavičku, to samý Daníček byl připravený jenom vlastně na nějaký určitý časový úsek vlastně. Jediný Kalabiška, jakoby ten byl sice připravený, ale zase pro něj vlastně při rychlostních hráčích Sparty a tohle to zase to nebyl úplně jakoby jeho zápas, takže jsme volili prostě Doskyho s Holcerem, který jakoby byli rychlostní a měli jsme nějaký záměr, ale ten záměr samozřejmě se nám zboural vlastně tím, že jsme dostali dva rychlé góly a šlo to vlastně všechno vlastně v ní več, ale jakoby ty změny prostě byly vynucený, ty jsme museli udělat. To samý vlastně Mára Havlík, taky vlastně zůstal jenom na lavice, protože vlastně dneska ještě jsme ráno čekali, jestli to půjde a on řekl, že to prostě nejde, takže vlastně byli na lavice, ale nemohli zasáhnout do utkání. Můžete nějak upřesnit, co vlastně těch klukům je, nějaká viróza? U Hofmanna viróza, u Havlíka tam je to lehčí podvrtnutí kotníku, ale u Milana Petrželi to je zase nějaký jakoby snad lehčí zranění, je to nějaká šlacha vlastně, takže uvidíme vlastně, jak to bude. Daníček to víte, tak ten se jakoby léčil z toho zranění vlastně po tom faulu, takže to je asi tak všechno. Ještě na to navážu, jak to vypadá teda s Ondrou Mihálikem, jak musel odstoupit v prvním poločase a další otázka vlastně, tam to vypadalo, nebo zavánilo to minimálně faulem právě na Hálka v té situaci a podobně vlastně ve druhém poločase dvě takové situace, které se asi mohly pískat, tak jak se to dělali. Ondru Mihálika ještě úplně nevím, jakoby zdravotní stav, ale je tam nějaké poškození ramene. A k těm penaltám jsem přesvědčený, že kdyby to bylo na druhé straně, tak jedna penalta prostě bude. Ale to už si zase jakoby musí vyhodnotit jiný.
ale za mě prostě tam byly dva penaltové zákroky druhý poločas, který vlastně se dali určitě písknout a třeba podle mě i ten Merkaz Dosky vlastně se dostával před toho hráče, ten vůbec nehrál balon, ani nevěděl, kde ten balon je a držel ho rukama, takže nám bylo řečeno, že to je málo, tak jakoby já bych byl zvědavý, kdyby to bylo na druhé straně a jsem si 100% jistý, že by to bylo penalta. Ale tohle nám zápas neprohrálo, jakoby to spíš říkám jenom zase jako zajímavost, že jako za mě to je úplně zbytečný, tohle to jako za stavu 5-0, když to bylo, tak se ta penalta má písknout prostě od toho. Já bych se zeptal na tu neefektivitu té ofenzivní fázi, hráči tam hodně obehrávali vápno, hodně tam chyběla před finální přihráka, bylo to něco, co jste jim ve druhém poločase říkal, aby zjednodušili tu finální fázi? Určitě, jak jsem říkal, tak v podstatě tam byl ten rozdíl vlastně v té konstruktivitě a v té přímočarosti třeba té Sparty, kdy vlastně po narážečkách dvou, tak je tam okamžitě přijde centr, střela, prostě zakončení, tlak do 16. My bohužel vlastně hodně obehráváme a pak jsme ztráceli balony a samozřejmě pro tu Spartu to zase znamenalo chodit do otevřené obrany, což jsme určitě nechtěli. Že jo? Takže vlastně i tou útočnou fází jsme svoji nekvalitní, jsme nabízeli Spartě vlastně ty přechody, kde jsme potom vzadu hráli 1-1 a vlastně vytvářeli jsme tím Spartě lepší vlastně útoční podmínky pro to, aby se dostávala do naší obrany. Takže určitě jsme si to v poločase říkali, tohleto, nevím, jestli se to zlepšilo, že jsme měli vlastně, ale ten druhý poločas přece jenom tam, jakoby tohleto bylo lepší, že aspoň ten Juroška šel sám na bránu, vlastně to znamená, aspoň nějaký věci tam byly, ale za mě to je málo, prostě ještě bychom se daleko víc měli tlačit vlastně hlavně do té střelby, protože my vůbec nestřílíme. Jo. To, jakoby my to kolem toho vápna furt nějak šmrdláme, ale nejsme schopný prostě si připravit takovou situaci, aby to, anebo neuděláme jednoduchý tandem, prostě vyhodíme balon někde do autu a samozřejmě soupeř potom z toho těží, takže je pravda, že s tímhletím jsme měli dneska obrovský problém. A ještě dotaz? No, nejenom dneska. Dotaz, vypadáte smířeně, až tam ještě poměrně mi přijde. Je to tak, nebo? No, smířeně spíš ve mně to vře, jako určitě, ty emoce, ale tam jsem viděl prostě, že vidím jasný příčiny té porážky prostě. Jo? Nevidím, že by třeba někdo něco chtěl, to, ale viděl jsem tu nekvalitu, viděl jsem tam tu neorganizaci a tohleto a jsem z toho spíš zklamaný, než abych byl naštvaný, jakoby, že vůbec jakoby tohleto k tomuhle tomu dojde. Přitom jsme se na ty situace vlastně připravovali, to znamená, ne, že bych s tím byl smířený, ale už spíš přemýšlím, jakoby co dál, už spíš přemýšlím, co dál, protože je důležitý vlastně jít dál, jít od tohohle rychle pryč a vyčíst si ty špatné věci, ukázat si to vlastně na tom videu, z toho se samozřejmě poučit, ale na druhou stranu hodit to za hlavu a připravit se vlastně hlavně psychicky na další zápas.